Tak, malinka to udělat. Jo. Veronka to vydrží, má krásný. Si díky za ten posun. No pojď. Jak to máte vždycky Zamávej mu Veruš, to je dobře, že už jde. Tam jsou čtyřičkačky, zavolná, to je tři. Já jsem naposledy byla ve tréně a jsem nám přehrála. Ta přijde. Já jsem šla na vše. To mi ještě Ty jsi nechtěla. Ale moje babičko dovolila. Světí mámu. Tam je volná židlička, věci. Pojďte, ať se na vás neodásí. Jasně, pojďte. Boty můžete. Vezu, dneska vytočíme. Já mám tady pokrej. Tady jsou židličky, tam jsou židličky. Tak úvodní slovo jsem letos dostala já. Já vás tady všechny vítám. Všechny, úplně všechny. A chtěla bych jen pár slov. Nejdřív bych chtěla poděkovat za úžasnou spolupráci s vámi, ať už slovní nebo cokoliv bylo z obou stran. Jo, potom byla úžasná spolupráce na výletě, když jsme potřebovali trička na výlet, všichni donesli. Řekla jsem tamhle, na dveře jsem napsala, že by jsem ráda, kdyby se přinesli nějaký dřevíčko na čtvrteční grilování, co budeme mít buštíky. Už je tady dřevo, za to vás chci strašně pochválit. Jo, úplně super, nejlepší. Potom bych chtěla ještě připomenout, zítra je dětský den v domě dětí a mládeže a máme tam být už v 8:30. Chtěla bych vás poprosit, jestli byste byli ve 7:45 už tady ve školce. Budeme svačit a poběžíme tam. Jo, budou tam soutěže, děti tam dostanou koblihu, limču, tak aby jsme tam byli včas, aby nám to neodešlo. No a potom ještě ten nástěnku na dveřích, jsou tam poplatky, to je to nejdůležitější pro naše vedení. Jo, užijte si bez zítku, doufám, že se vám bude líbit. A protože je krásné počasí, tak my víme, že takové nebylo, že v zimě jsme už říkali, už aby bylo to teplé jaro, připravte si ruku a pořádně ukážem těm mamkám a všem ostatním, jak jsme tu zimu zaháněli, aby nebyla tak dlouhá. Zimo, táhni pryč, nebo na tě vezmu bič. Odtáhnu tě za pašeci, za ty hory, za ty lesy. A se vrátím nazpátek, slečou zimní kabátek. A sluníčko máme moc rádi, tak si ho pěkně všichni společně namalujeme. Podívej se, Váničko. Sluníčko má očka. Jaká očka? Vesele se usmívá. Svítím, svítím na stromy, ostří zimní na stromy. Svítí také chodí, ale neví, co je živí. My si krásně na to klekneme, do téhle písničky se nám to pěkně hodí. Hači. Je Laurinka na kolíka. Páťo, všichni kolínka máme. Tak, šikovný. A pozor, sluníčko nám vychází, zase zapadá.
Pozor, a už nám tady ťuká. Deštník, naše roky deštník, ťuká prstíčkem, pod tím deštníkem. No, výborně. Tak, a teď si můžete sednout a máme tam kuličky a na nich nám je bude rozdělit. A říkáme mu všichni, kdože nám to přijel. Přijel slíček slaničky, přivezl nám kuličky. Počkáme, než nám to dá. Červené, zelené, hliněné i skleněné. Odjel strýček z voličky, odvezl nám voličky. A připravíme si všichni volán, pořádně si vyskočte. A Lukáš s Rýkou si jdou paní tam. A nějaké auto nám sem pojede. Půjde Elenka pro lišničku, zajíček stání. Tak já tak hezky, jasně. Kdo potřebuje pomoc? Tak, Liška. Pojďte pejsky.
lišce její chaloupka nestála. Pozvala se k zajíčkovi na návštěvu, ale pak ho vyhnala. Zajíček jde smutně po cestičce a pláče. Zajíčku, košáčku, co uděláš? S tou liškou oštěpou. Já nevím sám. Až potká pejsky. A pejskové se ptají. Proč pláče? Zajíčku, co pak se ti stalo? Nesem chaloupku z kůry a liška z ledu. Přišlo ráno, jen chaloupka dostala. Pozvala se ke mně na návštěvu, ale pak mě vyhnala. Neboj, ličku, mě lišku, chaloupky je zvětšená. Pejskové přijdou k chaloupce, zaťukají a volají. Pojď, liško, z chaloupky ven. A liška z chaloupky se ozve. Já vstanu, jak vyskočím do chluplíta po koutek. Pejskové se polekali a utíkali pryč. O zajíček jde zase smutně po cestičce a pláče. Zajíčku, košáčku, co uděláš? S tou liškou ošklivou. Já nevím sám. Jde a jde, až potká medvěda. Co se stalo, zajíčku? Já jsem chloupku z kůry a liška přišlo ráno, jen chloupka dostala. Pozvala se ke mně na návštěvu, a pak mě vyhnala. Tak si to ličku z chloupky vyhnu. Medvěd přijde k chaloupce a zaťuká. A z chaloupky se ozve. Jak vyskočím do chluplíta po koutek. Medvěd se taky polekal a utíkal zpátky do lesa. A zajíček jde zase smutně po cestičce a pláče. Zajíčku, košáčku, co uděláš? S tou liškou ošklivou. Já nevím sám. Jde a jde, až potká kohoutka. Já jsem chaloupku z kůry a liška z ledu. Přišlo jaro, jen chaloupka dostala. Pozvala se ke mně na návštěvu, ale pak mě vyhnala. Pejskové mě hánili, medvěd mě hánili, ani ty nevíš. Kohoutek v chaloupce a spustí. Liška se polekala a volá. Liška otevřela, proběhla a utíkala do lesa a od té doby se v chaloupce neukázala. A zajíček s kohoutkem tam šťastně žili spolu až do smrti. A dozvonil zvonec. Naše malá Monika taky bude vyníka. I náš
pro všechny mamky a překvapení nakonec. Pojďte, maminka, jo? Maminko, mámo, já tě mám tolikrát. Maminko, mámo, já ti budu pomáhat. Ustelu postýlku, složím si košilku. Ustelu postýlku, složím košilku. Maminko, mámo, já tě mám tolikrát. Maminko, mámo, já ti budu pomáhat. Zaleju kytičky, uklidím si hračky. Zaleju kytičky, uklidím hračky. Maminko, mámo, já tě mám rád. A tebe, táto? Taky vás máme. No a teďka se můžete vrhnout melouny, nabít. A ještě se k maminkám, ať si ho každý po svém dáte. Lili, Romána, Pavlík, Veronka, ty máme. Míša, Míša, Paťulo Kotýrová, Naty, Elenka, Janička, Tereska, Andrejka, Laura, Naty, Samí, Sája, Páťa, Anna. Abyste neměli hlas tady. Protože zítra je na To takhle vyletí, jak to paní učitelka To je paháze. Co slajk? ještě nemá. Můžeš si tam jít až po velkou stranu. Tady, ukážu. Já vám přidám, ale típený típen to ještě nemá. Románku, pojď si pro šampíčko, Romčo, nevylej. Nejde přidat. Super. Příště? Jo, Verčo. Bacha na oči, mamko. Tak, Laurinka, počkej, že To ještě neměli, to nepadne zrnečku. ještě? Jí, máš to ráda? Ještě nebyla.
Na zdraví. Který ještě chceš? Jak to chceš? Jo? Jirko, chceš? Jo, Teresko, ještě někdo má Žížu? Ještě tady zbylo? Maminkám dáme, tak šepčko.